Lesová sezóna je tradičně spjatá se zimním obdobím. Příležitost zatančit si v půlce května přímo v centru Prahy, paláci Žofín, dostali nyní seniori Prahy 1. Já jsem strašně moc rád, že ta akce, to znamená květnový seniorský ples, se na Praze 1 uskutečnil, přestože ještě 1. března jsme si mysleli, že tato akce se neuskuteční, a za rekordní dobu 2,5 měsíce je tady. A přiznávám otevřeně, že my na počátku, když jsme přebírali městskou část, tak jsme zvažovali, jestli je vůbec vhodné plesy, ať už velký reprezentační ples, který se letos tady vůbec nekoná, nebo i právě ples pro seniory organizovat právě v době, kdy mnozí přemýšlejí, kam s každou korunou, a jestli to prostě není nevhodné, aby městská část vlastně dělala takovéhle reprezentační záležitosti. Nicméně po zralém uvážení jsme se rozhodli, že si to naši seniori rozhodně zaslouží, že tady není správné místo pro šetření, protože setkávání a nějaká lidská blízkost je mnohem hodnotnější. Radnice Prahy 1 tuto událost přezdívá jako nejhezčí moment celého kalendáře, a tak letošní ročník byl již 15. Na plese jsem asi po páté a je úžasný, že se člověk setká s lidma, s kterýma se vídám na výletech, který Praha 1 pořádá pro seniory. Já bych řekl minimálně po 10. No, bohužel teda s výjimkou těch 2 let covidovej, kdy z toho nic nebylo a bylo nám to hrozně líto. Jsem moc spokojen, moc se mi to tady líbí a jsou na to vždycky krásné vzpomínky. My hodně podporujeme pohyb a tanec je pohyb a zdravý pohyb pro srdíčko. Tak jsem jim popřála, aby tančili v rytmu svého srdce. Celým večerem provázel moderátor Alexandr Hemala, zaspíval Bohuš Matušči, Hana Křížková a před tančení se ujali solisté z Národního divadla. Jsem strašně moc rád, že se povedlo za tu krátkou dobu naplnit celou kapacitu, která byla určena, a to je 583 míst a místo pro mě. Dostatečná ta kapacita není. Já myslím, že kdybychom takovou akci uspořádali ve Slovanském domě nebo v Obecním domě nebo v Lucerně nebo podobně, tak by to pravděpodobně bylo naplněné též. Vstupenky na májový ples byly pro seniory z Prahy 1 zdarma. Pro televizi Praha Monika Rusová.